Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u premiérového dílu internetového seriálu Hvězdná brána. Každý si ve skrytu duše přál nejméně 1000krát okusit, jaké to je ocitnout se v kůži své oblíbené hvězdy. My jsme toto přání splnili naší manekyně Jiřině, která si jako svoji celebritu vybrala velice oblíbenou, talentovanou a krásnou zpěvačku paní Petru Jakubovou. Nyní prostřednictvím kamery vám dovolíme nahlédnout do tajů maskérské kuchyně, aby jsme vám prozradili fígly, jak se stát opravdovou celebritou. Ty všechno zasklíš, víš, co to dá práce, když ty tvoje fóry vyšelit mám. Nervy ti praspy, teď se začneš kápem, já tuhle to story už to let znám, já znám. Taky to mám. Ty se jen chválíš, neposloucháš tóny, tak se sotva můžeš mou ženou stát. Mě to se pálí okola lilouny, prej, že máš tam zítra s kapelou hrát, máš rád. S kapelou hrát! Zasklíš, víš, co to dá práce, když ty tvoje fóry vyšelit mám. Nervy ti praspy, teď se začneš kápem, já tuhle tu story už to let znám, já znám. Taky to mám. Ty se jen chválíš, neposloucháš tóny, tak se sotva můžeš mou ženou stát. Mě to se pálí okola lilouny, prej, že máš tam zítra s kapelou hrát, máš rád. S kapelou hrát! Už nejsem volná a ty nejsi sám, už celou mě vážně máš, jako já.